Martine, tady na tomhle místě je v létě a v sezóně hromada turistů. Užívají si tady prázdniny, tamhle je pláž, je to tady fakt pěkný místo. A víš, co se mi líbí? Jak teďkon po ránu je tady úplný klid, pohoda, tamhle jsou kachničky, nádhera. Super místo, Honzo. Zkusíme vodu? Tak jo. To je ledová. Tyvo, a do inzerátu napíšem, že je teplá. Honzo, přemýšlím, že bych investoval do nemovitosti na ubytování. Třeba nějaký penzion, nebo tak, nevíš o něčem? Martine, a víš, kde zrovna teď sedíme? Sedíme v penzionu ve Sloupu v Čechách, který má mimochodem výnos přes 11% za poslední 3 roky. Pěkný. No a víš, co je ještě zajímavý, že na ten rok už má z velké části termíny obsazené. Co na to říkáš? Tyjo, Honzo, to je fakt dobrý. To mě hodně zajímá. A myslím, že nejenom mě. Tyjo Honzo, tady je tolik krásných míst, že už se těším, až to ukážeme klientům. Zavolejte nám a přijďte se za náma podívat.